vítám si tam u nového videa a mně se to brutálně seká a dneska to je z Minecraftu a je tady se mnou Áďa. Ahoj. A já mám trošičku jiný skin, no i když jsem to video smazala, že jo, já totiž všechny videa mažu. Takže já jsem video jedno smazala, já si musím dát nižší FPSka. Video settings. Tak. Myslím, že jako FPSka mě to sekání jako to. Tak 50. Ale čanky si snížím. To ne. Jo, jednou jsem měl lidi z toho, že jsem se odhlásila, místo přihlásila zase zpátky, že jo. Ale plánuju si udělat nový skin a... Profík Alex. Jo, kde seš? Jo, plánuju si jen tak, mimochodem si plánuju udělat nový skin, já už jsem měla 2, ale jeden se mě líbil, ale já odsmazala a já nevím, kde je ta postavička, kterou jsem předělávala. A teďka jsem si tady ten tak jako ze srandy udělala, že jo. Ježišimaria. Prostě profík, no. To se pozná. Prostě debil se pozná všude. Ne, my hrajeme Havaj. Jo, jen tak my s Áďou už asi 3 mapy nesnášíme, protože jim hrajeme furt. Nejhorší je stejnak Pokémon. Jo, my jsme to málem, ale my jsme to hráli 1 hodinu. No. Já jsem si říkala, to bude rychlá hra, jako to bude rychlovka. Pak jsme to fakt hráli skoro hodinu. No, pak jsme se z toho všichni odpojili, protože to všechny nebavilo, že jo. To fakt byla nuda, jako. Op. Ježiši, kam stavíte, vy vole? Nikam. Aleluja. Ježišmarja, tady někdo bravurně, víš, jak se tady jednou obestavovala postel tím stylem, že jako by nám to hnedka zničili. No. No tak tady někdo obestavoval ještě hůř, on dal 2 železa podél postele a jedno po druhé straně postele, jo, takže jako... Já jsem to totiž nestihla, že jo. Padni. Na počít, já nemám bloky. Hele, a já jsem tady uvězněná. Tak počkej. Přineseš mě krumpáč? Ježišimaria. Tady se normální Fire Ghost, toho znám. Díky. Chceš tak bloku? Jo. Nemám. Jo, nejlepší je, že víte, jak se vždycky všichni radujou, když mají, ironicky radujou, když mají z Lucky bloku Sandstone, no tak já se ale raduju doopravdy, protože já strašně rada na Bedwarsech stavím, mě jinak stavěný jako nějakou v Minecraftu moc nebaví. Jo a možná vyjde na nějaká jiná série tady s Áďou na soukromým serveru mým, nebudu IPnu dávat do popisku videa, protože, nebo tady toho serveru vám dám do popisku videa, podle mě, ale všichni víte. Bacha, zelenej. Umletá. Dobrý, já jsem ho zabila. Dobrý. On mlátí do mě tyčkou. Všichni mě tady do mě mlátíš tyčkou. Tady má někdo chaptík. Já jsem celkově Jo, já jsem jednou volala s mým bratránkem. Jo. No, víš, o kom mluvím. No a já jsem tak trošičku... Tak řekni YouTubeový jméno. No, tak jako kamerko, no. A já jsem tak trošičku... Ne, teďka jsem zapomněla... Jo, já mám strašný výpadky paměti lidi, takže já jsem zapomněla, co jsem chtěla říct, počkej. Ne, ona zapomene, co má říct vlastně. Jo, já jsem tady hrála s mým bratránkem Gamerkem, no a samozřejmě, že my jsme byli poslední a já jsem nás chtěla... Jako vůbec stavila jsem nás a pak jsem jako šla tajnou cestou. Jinam. Ježíš Maria, mě to strašně štve, když nevidím jako na druhou stranu. Bude se to sice... Deklář zelený, ale nechci nic říkat. To mi je jedno, jdu na zelený, haha. Jo, super. A mě asi zabije, asi určitě. Jau, to bolelo. Ty ale pojď sem! Pozdě. Jo, už jsem ho zabila. Umlátila jsem ho ručně.
No a my jsme to obestavovali, že jo, obestavovali, pak jsme udělali cestu na žlutý. A co se nestalo, oni nás sestřelili lukem a pak chodili po naší cestě, jako drzost. Strašná drzost. Vaše cesta je jejich chůze. No, Co ten hele, červený tady provádí? jde k nám, Jo, dobře, on ho sestřelil. tak už k nám nejde nikdo. Tak sakra. Taky k nám nikdo nikdy už nepůjde. Já ho jinak zabiju. Na ty, Aďo, tady, tohle musím vypípat. Budeme pípat. No, Necháš to? Já jdu radši pryč. no nejdeš pryč. Ta bitka se mi nelíbí. Pomoc, zachrání mě někdo. Co tady ten žlutý dělá? Co tady kempí? Já radši zdrhám domů. Já jdu domů. Alex? Ano? Nechceš kytičku? Ne, nechci kytičku, radši nechci nic od tebe. Pak nechceš kytičku? No, nechci. Víš, jak mě máš strašně ráda, když dělám džusly do cesty. No. Teďka se jednou utěhla, já jsem se nemohla vrátit. No. Opravdu. No, Děkuju. chasím. Co na mě koukáš? Ty koukáš na mě. A kdo Nechci na mě. Benz. Nějaký týpek se tady jmenuje Benz. To je jako to auto. Počkej, potřebuji ještě jeden. Já nic. Ať sem nechoď, nebo mě zabiješ. Takže, Alex? Ano. Já nic. Alex, stoj. No. Tady máš kytičku. Mezi to dostal kytku, já ji nechci. Tady máš tu kytičku, kterou jsi tak chtěla. Je strašně hnusná. To si teda maluješ. No je hnusná. Já to vím, že je hnusná. Tak jo, někdo si to dostaví a někdo mu tam vejde. Já mám 7. Cože? Víš, jak je tady taková ta džuzna omylem, tak on to tady dostavil a já jsem tady stoupla na Iron a on běžel a teďka jakože tam doskočil jako největší makr. No a samozřejmě že tam nedoskočil. Já budu machr. No. Můžeš to prosím mě dostavět. Máš krumpáč? Jo. Tak mě ho dej. Nedám. Jo, super, takže ty mě podkopeš, takže si to tam dostavíš sama. Já tě nepodkopu. Já ti nevěřím. Já nevěřím nikomu. Proč bych tě měla podkopávat? No, protože jsi debil. Tady to zbouráme, tady to mě tady taky štve. Jo, lidi, jen tak jako kdybyste si mysleli, že si nadáváme jen tak jako furt, tak my to myslíme ze srandy, jo? Já tě totiž tak strašně nenávidím. No, jako ona mě strašně nenávidí, protože já ji dělám sami na schvály furt vždycky. Máme blok Ironu a já jsem ho získala zadarmo. Já vím, ty jsi to tam vykopala. Ne, To mě málem hodil do lávy, tady bez ničeho. ne, já to nevykopala, jak ti to mohlo napadnout. Další kill. Ender chestka a ještě jednu ender chestku, samozřejmě že krumpáč. Počkej, tak jednu ender chestku dáme k nám. Máme jednu, mám ještě počkat na jeden gol, aby jsme měli ještě druhou ender Tak chestku. jo. A počkej. já jdu lidi obestavovat a to uvidíte teďka moje stavění, protože já nikdy neobestavuju ostrov, já obestavuju tohle. Já mám žuchla. Já si koupím luk a tu ender chestku druhou. Ono se totiž chodí líp, když máte to, ale nikoho to nikdy nenapadne zastavět. Aha.
Všichni se zastavují jenom jako tam, udělají si tam dvířka, jako chodí po jednotlivý cestě. Já chodím po trojty, no dobře, tak jednotlivý, ale to jsou hradby. Mám to dát na střed, nebo kam to mám dát? No na střed. A pak pokud by ti spadla ještě jedna z Lucky Bloku, tak to nevadí, to uděláme random prostě. To dáme k Ironům. Na prčice spadla. Se štrblo. A ty větší. Jo, možná k nám jde žlutej. Jo? Tak bacha. Jo, jde k nám žlutej, bacha. Jo, vypla. Vidím. Tak jako když do mě mlátí bez věcí krumpáčem, myslíš si, že se ho všichni leknem, že je hacker? A já takový prostě... Ty vago, tak tady to je pěkně hacker. Co to bylo? Jde k nám někdo? Co to bylo? Je. Já si jdu koupit trojkový meč. No super, já mám teprve jenom dvojkový a nějak se s tím vystačím. Já si jdu lidi, koupit my trojku. takový bez postele, je tady poslední od žlutých jednou, tady na té mapě Havaj. A my takový ho hledáme jak idioti a on se schovává tamhle v té lávě. Nahoře. Nahoře, která se jmenuje Sopka. On po mně někdo střílí. No, po mně zatím ne. A to Doufám, že mě někdo tady po té cestě se střelí. Alex, nechceš to vystavit ještě tady? Ne, to ne, protože pak se toho zmocní a budu v prčicích. Protože má stavěcí instinkty a schopnosti a všechno možný. Tak, Jo, ten to dobře zastavil. Ve výborné. To jak dobře. No, to je dobrý. A co? Jak to tady zastavil. Jo. To totiž nejde zničit tady ty. Nevím, kde to sehnal, ale vím, že to nejde Nebo zničit. takhle, oni jdou, ale jdou hodně blbě. Jdou pomalu. Jo, a to je asi jedna z nejlehčích věcí, která jde zničit hnedka po torčce. Já si koupím ještě železný krump. Já si chci koupit hlavně tohle. A ještě... Ježišmarja, vypadni, já tady... To je debil. Klidu. No, ale on to je fakt debil. Čemu se směješ? Tak tady nadávám, že v našem týmu je debil, jako by to bylo nenormální, protože lidi u nás vždycky v týmu my musíme schytat ty největší debily, který najdeme. Můžu ti pomoct? Jo, tak kupně třeba bloky. Broky mě kup. Jo, určitě ti koupím broky. No, tak jako mohla bys. Jako já se zlobit nebudu. Ty vo. Počkej, tamhle je červený. Tak ho zabij. Já se snažím. A tady je modrej. Tady je modrej přede mnou. A víš, to je zajímavý? Že já jsem taky modrá. Ne. Koukej se na mě. Tady je modrej. Přede mnou. Já nevím, kde seš. Jo, tady. Já vidím nade mnou jednoho, hele. Lidi, my nejsme normální, ale jako Vidím jednoho. o mě asi víte, že nejsem normální. Jo, a mimochodem, tady Áďa si možná jako bude zakládat se mnou kanál, že ji jako přizvu jako Leu a zanedlouho už se... To je debil první třídy! A zanedlouho si ten kanál přejmenujem, nebo přejmenuji. On to je můj kanál, já tam přizvala Leu a možná tady tu paní. Tady tu paní. Já ti dám paní, že budeš špatně. Ale tak ty mě taky říkáš paní, tak toho nech. Co to je give bomb? Napište do chatu giveho bombe. Nepiš to do chatu, protože pak dostaneš bana. Já vím. Alex, já nejsem blbá, neboj. Ne, vůbec ne. Tady někdo dává bronzy a on mě nikdo On má legendary, já ho zabiju. A víš, že ho ne? Jo, aha, našeho. No, právě. Tak toho jako zabit taky nemůžeš, no. Já si to dělám po svým, já si stavím po svým. A jestli mě někdo bude šáhat do staveb, tak si mě nepřejte. Takže můžu ti pomoct? Ne, můžeš mi maximálně tak přinést bloky.
Hele, Alex, udělej nějakou střílnu na Loki. A co asi jdu dělat? Hádal se spadla si, že jo? To jsi neměla vidět. Jo, já to Doufám, že vidím jsi v chatu. neviděla. Já to vidím v chatu. Neviděla jsi to. Ne, ale neviděla jsi, jak jsem spadla. Jo, a k nám někdo staví cestu? No jo, tak ať si klidně staví. Nějaký idiot k nám staví cestu. A někdo tady střílí, já nevím. Jo, tam je ten červený. Čau, nadar. Ty, hele. Nadar. Hele, hele. Co je? Co je? Pomoc! Alex! Pomoc! Cože? Tele 01 z boku, protože on na nás je někdo z boku. A on si tady někdo, všim, že stavím. Tamhle ho vidím. No teď jo. Moment. Dej mi sekundu, já potřebuji si koupit luk. On spadnul. No jo, no, takhle jsme jednou obestavili my žlutý a my jsme je potom zabili a jednou se na to taky nepovedlo. A myslím, že do něj nikdo nestřelil, jako ten fakt musel spadnout. Teďka. No, nestřelil do něj nikdo, on fakt jenom spadnul. Ne, on si asi myslel, že to doskočí, takovýhle kus. Já bych si mohla koupit nějaký brnko, že jo? Jo, asi jo. Tady nikdo. On ten červený už si asi řekl, že ho to nebaví. Tak odešel. Ježišmarja. Takový, no tak víš, mě to nebaví, tak hele Madry, já vás nechám žít, já jdu na koho to teďka pálí, na žlutý. Víš, že modrý jsme my? No teď jo, já mluvím jako za toho červenýho. No dobrý. Jsem se leží zase zapomněl. Bacha, ten zelený je tady zase zpátky. To má blbý, protože já ho sestřelím. Jeden dole. A toho jsem asi nesestřelila já, toho jsem střelil ten vedle mě. Druhý je taky pryč, a to nevím teda, kdo ho zabil. Ten červený, protože podle mě ten červený tak trochu jako i pomáhá, když nechci. Tyjo, sakra, jak to tam... Já jsem totiž takhle byla nahoře, na tomhletom. A teďka, že já jsem stála takhle na okraji a najednou bum. No. Do prčic, tady mě on do mě střelil. Sakra, co to... Jo! Pomoc, já mám srdíčka. Zachránce, kdo můžeš? Hele, já ho budu tady lákat, někdo k němu jděte z druhé strany. Počkat. Já to radši nebudu skákat. Cože? Teď vypadneš, já jdu dělat trošičku jinou střílnu, mým nezvyklým, bejvalým okýnku. Já to radši nechci vidět. Ale ne, tohle to jsem fakt dělala, ale já už to nedělám, jakoby, ale teda blbě se s toho míří. No to je perfektní. Ne, to okýnko nedělejte, takový já nevím. No tak ale já nemůžu udělat jako hradby, že jo, jako dělám furt. Já vím, no, tady to je špatný. No dobrý, už on odešel. Já to udělám jinak, já ty okýnka jakoby vybourám, no tak když tak nás trefí, jako já si to nemůžu. Prosím, nějaký dobrý luk, prosím. Jo, mám explosiv, oh je. Chceš jedničkovej? No tak třeba, mě je to jedno, ona plosí, tady ta paní plosí luk, lucky block, aby jí dal dobrý luk, tak jí dá explosiv. No. Počkej, já má šípy. No, ještě, já ti pro něj právě jdu. Aha. Já jsem si tak strašně hodná, jakože mě nedá šíp. Vidíte, jak mě má ráda? Šmarja, já nemám. Vidíte, jak mě to stvoření má rádo? Jo, tak tyjo, teďka jsem mám... Svítl
Málem, jo? Víš, jak je na prostředku ta láva? Aha. Tak někdo, tak úplně na prostředku. Tak tam prostě někdo udělal jeden blok úplně vyprostřed. Já jsem měla takový štěstí, že já jsem spadla na ten jeden blok. To je dneska mě to štěstí nějak přeje, to je nějaký divný. Ale tak jako lepší, když ti přeje, než kdyby ti nepřálo. Ale i tak je to divný. Chceš ten šíp teda? Jo, chci. Ne, hele, radši sem nechoď, protože jako já tady něco vymýšlím a asi to mám tak trochu jako blbě i. Ale já se tam za tebou potřebuju dostat, tady máš ten šíp jeden. Jo, díky. Dobrá střelnice, ne? Takhle to nech, no, dobrý. Až na to, že to obestavím ještě z druhé strany, kdyby náhodou někdo šel jako, je tak jako omylem. Tak jako takhle, aby nikdo nespadl jako já, profík. No, že já ty nechať radši ani ke kraji. Ježišmarja. Jo, lidi, možná vyjde vlog, protože, nebo budou vycházet room tour vlogy ode mě, protože... No ten možná víte taky, ale jako myslím tour vlogy nebo prostě cestovní vlogy, protože my jedeme za týden do Chorvatska, nebudu říkat kam. Vlastně do Chorvatska. No, Určitě každý teďka pojede do Chorvatska, aby tě tam viděl. No tak jako 100 lidí by mohlo. No ty jo, určitě. Určitě. Prostě já teoreticky jedu do Bristu. Jasně, když si řekni, když to. V klidu. Klídek, relax. Nebo od teďka, Má červený. Jakoby prostě my to natáčíme v sobotu 30. června. No a to vyjde asi zítra, nebo já nevím, jestli to už dneska nechci stříhat. No podle toho, jako, jestli tady paní se nebude točit. Ještě jsi nevydala tamto video, jak... No tam to jsem smazala. Omylem. Ten fail náš. Jaký fail? Jo, počkej, co tam bylo v tom vlastně? Jak jsme umřeli strašně rychle, jak to bylo taková rychlá hra. Jo, hele, Taková trošku rychlejší. Mně to padá prostě z ostrova a mně spadl explosiv. Nejspíš. Nebo prostě nějaký luk mě žuchnoval. Nebo mě střílíš. Ten od nás po mně střílí explosiv, protože on má explozivem a já mám taky explosiv. Hele, koukej, já mám taky, haha. Počkej, já jdu Aha, já mám taky. Já jdu osvětlit naší střelnici. Já udělej tam světlo. Protože já jsem dostala z Lucky bloku tu nejlepší věc, kterou můžeš dostat. Ne, nejlepší je sandstone, jakoby ironicky, že jo, ale... Nebo masíčko. No tak to maso... No hele, o mě nemluv, protože já mám vždycky maso do zásoby. A to fakt nechceš jako... maso? Nechceš maso? Jo, můžeš. Já jenom, že mám půlku, že mám stack. Jo, to jsem měla 1, 2 staky, že jo, jako. 1, 2 dokonce. No, to jsem ti právě jako dala stack, že jo, ale ty jsi ho nevzala. Já jsem si vzala jenom půl stack. Ach jo. Pane bože, kdo tam dal, jaký debil tam dal místo těch lídrů? Glowstone. Já ne. Prostě nějaký debil. Já bych řekla, že to je i tam, že to je ještě předtím, vidíš? Možná. Je to i předtím, víš? Já jdu nahoru a zkusím někoho sestřelit, jestli tam někoho teda uvidím, jako no. Počkej, oni už jsou zelený, je jenom jeden. Ten Benz, to je perfekt. A očividně ne. Hele, chceš nějaký maso? Klidně. Jo, Kolik ho máš? Půlku staku. Já mám taky půlku staku. Dobrý, já mám teďka 38 těch, no, ze styk. Tak jako já za chvilku budu mít to ještě. Počkej, já se tam chci kouknout, jestli, jako jak na ten zelený je.
Máme máme pěkný ten hrad. Hezky jste pohodala. Alex, víš, že to píšeš jenom do týmu? Ne, nepíšu. Píšeš. Nepíšu. Píšeš to jenom do týmu. Když si dej si zmáčkni téčko. A předtím, než to napsal, ty tam máš vždycky all nebo tým. A ty tam máš tým. Já tam mám all. Nemáš. Nemáš to. Má luk, ten. Já taky. Počkej. A jo? Fuj, tak teďka jsem málem spadl do lávy. Já nevím, jak se píše, ale jako o pro všechny. Já taky nevím. Jestli na to Ty se ptej. No jo, spadni do ty lávy, vykoupit si tady. Kdybyste to náhodou někdo věděl, tak mě jako řekněte, prosím. Mě to taky potom řekni, já to taky nevím. Jo. Nebo se zeptej v týmu, jestli to věděj. Kdyby to Víte, právě je s taky... tvrdým nebo s měkkým? Cože? Víte. Já už to vím. Děkuju. Jsem ráda, že to nemusím vysvětlovat. Už jdeš do sedmičky, tak už byste to mohla vědět. Ale tady, tak jako já mám tady jedničkářku z našeho týmu, tak proč bych to měla vědět? My máme hezčí hrad než zelený. Ježišmarja. Opravdu budeš řešit hrát? Jo, budu řešit hrad. Ale když si to vezmeš, tak vlastně na Annihilation si ani tolik jako to nedáš, jako nastavění. No, i když já jako stavím hodně na Annihilation, ale to je díky tomu, že stavíme na středu. Co mám koupit za goldy? Nevím, Chceš dvojkový luk? třeba. Tak jo, tak já ti ho koupím. What the fuck? Že já nevím, co s tím mám dělat. Jo, já vlastně nemám krumpáč, tak ti ho nekoupím. No já ne, tak to je jedno, máme kukurumpáč, jo, a ty ho... A koupím si zlatý jabka. Jo, super. Já ti dám ti zlatý jabko, pojď. To by se nám hodilo v UHC ráno, protože my vždycky jako jo, jdem hrát UHC ráno. No a samozřejmě, že kdo nenajde jabka, my nenajdeme jabka, že jo. Strenčky jsou za 8, tak já jdu na střed pro goldy a mám si no se strenčky tady nesmí craftit, to je nějaká blbá mapa. Já jsem se hitla o kaktus, jenom takovejhle debil jsem. Poznáváte debila? To jsem já. A máme málo masa. Dobrý den, pane debil. To je moje! Já ti to pomáhám ničit. No. Matildy! Doufám, že jdou všichni po mně, jo? Výborně. Jo. Počkej, on tady jeden ničí postel, já se ho všimla teď. Ne! Dobře. Ne! No super. Já ho zabiju ho. Ble. Jo, zabili jsme ho. Ne. No tak jako všichni jsme hebli, všichni si jdem. Ty Matildy nás zabili všechny. Jo, dobrý. Já jsem dal sem meč. Jo, a já mám luk. To je ten luk, který jsem tam dala. Oho. Já jsem se dala ten jediný meč, nebo byly jeden nebo byly dva nakonec, já nevím. Já mám ještě jeden, proč mám jako luk, nebo meč dvakrát. Ach jo. Máme jméno masíčka. Já radši nebudu nic říkat, já radši nic neříkám, jako jo. No ale já mám fakt málo masa. To máš blbý. Mám 16 masa a 2 bloky. Počkej. Prodal jsem do červenýho, pojď sem ty srabe jeden. Ne, proč?
Nekoukej se do chatu. Nekoukej se do Já chatu, vidím, prosím. zabil ty červený, ten, co je na středu, takový debil. A tak on... Ty bago, tak ten mě dal hodně dobře. Nevím, jestli mě vůbec takhle mohl Aj. dát. A my ho fakt máme? Super! Já to teprve teďka. Já jdu pomstit! Ale... To si děláš srandu. Já jdu pomstit sama sebe. Ani jednou ti toho nevíde. Bych mohla mít explosiv. Já jsem to řekla. Prosím vůbec. něco dobrý. Oh. Jak se to sakra plíše? Plíše, no, nevím jak se to plíše, ale Já jako, být dobrý Čech. jo, já vím dobře po slovensky. Já vím dobře po slovensky. Pre slovensky. Jisté. Já jsem řekla po slovensky. Já jsem řekla pre slovensky. Doufám, že přes školní rok budeme nějak častěji spolu si volat. Jo, to jo, ale Třeba budou i častěji videa se mnou. jo, to bys ale nejdřív musela to... Já jsem jednou zabila. Jdeme k červeným. Já nevím. Počkej, máš krumpáč? No mám, hele, dones mě ještě 2 goldy a koupím ti jedničkovej luk, já mám taky jedničkovej. Vá. Tak počkej. Ne, tam budu první. Ne. Jdi doleva a jdu doprava. Já nepotřebuju, potřebuji jenom šíp. Jo, super. Kolik jich Takže já máš? mám 3. Jo, super, já jich mám 8. Výborně. Tak mi můžeš ten jeden dát. Jo, tak já ti dám ten jedničkovej. Ne. A nebo ne, kup si dvojkový, já si ještě jdu pro jeden. Bacha, žlutý! Jděte do prčit! Ne! A nebo nemaj legendary! Jedu, počkej, já mám nápad, zkusím něco. Ne, tam musím nejdřív k ním dostat, jako. What the fuck, Matildy, pomoc! Máš blbý. Já jsem ho chtěla zkusit podkopat, sakra, teďka už to nestihnu. Jo, dobrý! Oni všichni, hele, oni blokují u nich. Nech toho. Ne ty. Chcípnem, že jo. Jo, ale my to máme dobře zastavený, haha, ono to nepadá. Jo, dobrý, hele, já tady mám jediná věc. Máš dobrý. Já zkusím tady... Počkej, on tam je jeden. Jo, tady. Já jsem ho skoro už umlátila. Jo, Jak počkej, jsem tak dala- kdybyste se mě tam uráčili neplíst. Já ho tady umlátím. On je tady ještě furt. Je tady furt. On zdrhá ten Už srap. ne. On už je mrtvej. Jo? Jo, ten Lukáš ho zabil. Luďas. Takovou Ty děsnou. Lukáši. Lidi, tady vidíte, že profesorka Alex neumí číst. Co mě vypadlo? Ne, nevypadlo z laký bloku nic. Jo, počkat, to je tady. Chceš tyčku? Počkej, co jsi to měla z té češtiny 3? Jo. Tady se pozná. Tady se pozná dobrá čeština, jako jo. Ale ty jsi měla 2, tak buď ticha. Čeština je nejhorší předmět. Jo, to jo, no. Já jdu Pište do počít. komentářů, jestli souhlasíte. Bacha, ale tak tam, jo dobrý, no tak nic, tak už nejde. Někdo ho trošku zastavil, no. Těm červeným. No tak už nejsou, no. Je to, já mám věci. Ale potřebujem zabít žlutý. A bych si mohla tak trošičku jako... Ale máš v tom, počkej. Zachránila jsem pro tebe jedničkovej luk. Tak si klidně nech, protože já budu mít 2. Jo, tak, Tak nevím, jestli budu. no tak už máš, hele, už je šípy luk.
Já si ten... Bacha, jde k nám žlutej. Bacha, žlutej u nás. A někdo po mně střílí. Já po tobě střílím. Jo, dobrý. Ne, ale někdo, nějaký žlutý po mně Jo, střílí. kdyby po nás nešel druhej. Oni jsou nájezdí Já na teďka- nás. Jo, já jsem ho zabila jen tak jako. Dobrý. Zbylo mě srdíčko a půl. Počkej, ale on tam ještě furt jeden je. Já vím, no. Já tam střílím na slepo. Počkat, takže takhle a koupím si krump železnej. Aha, někdo už to vzal, tak já si ten číp koupím, ale jinak. Počkej. Čekám. No to mě co je. Alex, Ano? půjdem na ně. Ne, jde na žlutý. Nebo na toho žlutého, který je tady. Já vidím, kde je. Ne tady. Pojď, ty srabe jeden. Uzdrha. Se bojí. Bojí mě. Já ho zabila jen tak jako z boka. No jo, no je vidět prostě, že střílím jako z luku. Vlaře, viď? Ne, ale já fakt střílím z luku. Viď jo. Hele, jdem na ty Já vím. žlutý, já už na to sledu. Já prostě jako, když chcípnu, tak jdu na žlutý. Dej se Ale mnou. nechceš mluvit trošku. Ne, jinak, nechci, jako- jdem. Počkej! Chceš železný krumpáč? Ne, mám kamenej, ten stačí. Já mám jeden navíc, víš, že jakože že tahám dva u sebe. No tak půjdeš ničit postel. Ne, já půjdu ničit postel, já jsem lepší ničit. Ne, pojď, já ti to dám. Počkej, až proběhne tady ten, dobrý. Tak. Taky. Jo, super. Tak jdem. Počkej, já se ho vyměním, tak dobrý. Já jdu radši s mečem. Tak. Tak, jdem ke žlutým, kam jdeš? Já beru goldy. Jo, super, ty nám budou pedou. Jdi první. Počkej, ne, ty jdeš první. Já kopu. Bacha, střílej. Jo, já jdu taky střílet. Chytla jsem ho. Pojď. Ale Alex, já přes tebe nevidím. Já super, já přes tebe taky ne. Máš blbý. 3, 2, 1, teď. On tam jenom proběhne vždycky. Jo, strašně nenápadnej, ty jo. Jo, tak teďka jsem málem svítla. Já taky. Počkej. A já jdu. No, a on mě pomohl. A Ne, teď potřebujeme na ně. Ne! Jo, vidím. A to byl ještě... Mám nápad. Počkej. No prčic! On šel za mnou. Bacha, jdou k nám. Matildy! Jo. Matildy taky. Počkej, nataháme k němu Matildy všechny, ať bouchne taky s náma. Jo! Ať bouchnou s náma. Já se budu snažit. No ne, oni tady jsou, to je napřed. No a my jsme 4? Kde jsou ty dva? Oni je šli zničit? Už jsme Kde jsou mrtví, ty dva že jo? od nás? Ty už jsi taky mrtvá? Já Jo, taky. já taky. Tak tohle byla smůla lidi, no. Ale stejně to vydám, tohle byla sranda. Řekni mi někdo, proč jsou sakra u zelených? Protože jsou to robotky. Jako místo toho... Jo jasně, to jsou profíci, jo. Odkopali si cestu na střed. Jo, a já asi vím, ale co chtěl udělat. Co? Tož by jim mohlo být. Počkej, budeme spektátovat, dokud to neskončí. On jeden podkopal toho druhýho. To je To je dobrý. Pak ho podkopal. Jo. No a... Jo, aha, on chtěl odkopat cestu, tak podkopal jeho. Takže Ale on počkej. už je jenom sám, to je fakt jako Já nějaký to, úplně... já to budu spektátovat, protože aby z toho diváci měli aspoň něco. Já taky spektátor, jako no.
Pak třeba můžeme zahrát ještě něco jako něco rychlejšího teda. Když tak, pardon, omlouvám se za to, že ječím, ale to už jakože mám ve zvyku. Jo, my jsme teďka hráli ve Váru. No a samozřejmě, co ona udělala. Ale mama, pojď tady zabíjá. Chraňte mě. Jo, nějak tak. Pomož mě, prosím. Teďka by byla sranda, kdyby se jedna z nás nenahrávala. No já. To bych tě asi Ale ještě počkej, dělala, já na něj boxuju, A já padám úplně dolů. Asi mi vojdu. Ježišmarja, co tam jako vymýšlí? No, už, hele, já myslím, že moc dlouho nevydrží, protože se k němu staví i z jedné strany, i z druhé strany, jako. Že on se tady takhle obstavil, ale on neví, že na něj jde ze strany tamhle. Nebo jakože ze středu, no, ale z jeho pohledu ze strany, no. Pojď. Pojďka. On jim to dal. Matildy, jasně, ty jo. On se odpojil. Jo, takže jsme prohráli lidi, no to je jedno, prostě. Bylo to, prostě se prohrává někdy, no. Ale to je jedno. Takže střih. Takže. Ach jo. Počkej, na jaké se šlo by? Mě to vyhodilo ze No. serveru. 1. Jesper, Protože jsem jednička. Tak jo. Jdeme Alex. si... Ani. Ještě. No ještě Ani. furt je střih, počkej, stůj, jdem se postavit sem, takhle. Počkej ještě se něco zeptat. Ano. Ani, zeptáš se mamky, jestli bych vám teda teď tenhle týden nemohla? No, To je, jestli nemáš nic proti tomu, jako. no, ale jaký den? Pojď sem, za tu Rubikovou kostku. Jo. Vidím. No tak pojď vedle mě na to křesílko. No, Ne, no to křesílko druhý. já vím. No, můžem. Zajeď. Takhle, abys byla. Chci být vyšší. Takže jo, lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jinak, když tak, kdybyste tady byli poprvé, tak dejte odběr, vypadni nějaký komik CZ. Já už jsem ho vypla. Já ne ještě. Já se mě netrefím, já vypnu tebe. Dobrý, už jsem ho vypla. Tak, já doufám, že se vám tohle video líbilo. ID kanál nebudete mít v popisku, protože nemá kanál, a když tak ho budu mít se mnou. A No, možná budu mít i svou jako za nějakou dobu, ale ještě čas. Ještě v klídku, jako. No, takže já se s vámi Co tady loučím dělá? a čau!